Máme tady nějakou čestku. Open chest to get a weapon. What? Co to je? Cože? Tak to je luxusní. Čus, já jsem další videjka a dneska tady je další videjko z Minecraftu a dneska, lidi, si dneska zahrajeme mapu s názvem Unseen Forces. Trojku. Ano, trojku. Jakož tady vidíte, mám dále název. Tato mapa je taková dobrodružná mapa, ale zároveň s tím, že má úplně totálně šílený luxusní resource pack, který jsem prostě v životě skoro nikde neviděl. Tato mapa je teda už třetím dílem a vyšel teďko fakt úplně totálně nedávno, což prostě já jsem hrozně rád, že vyšel další díl, protože já jsem hrál jedničku, hrál jsem i dvojku, jedničku jsem myslím, že netočil, ale dvojku jsem točil, ty už tak můžete najít na tom kanále určitě, ale čušťá to prostě, dole máte takovýhle spajky, všechno možný, tato mapa je hrozně dobrodružná a máte tady prostě fakt spoustu různých customizovaných bloků, třeba tam máte dokonce takovýhle cihly, nebo tam prostě máte cápka, který sedí a máte vedle něho torčku, všechno možný, jo. Prostě ta mapa vypadá prostě luxusně. Uvidíte, že tam bude to vážně super. Máte tam zároveň i spoustu různých nových zbraní, kterýma se můžete bránit proti různým příšerám, které tam jsou taky úplně nový. Prostě úplně mindfuck a je to prostě pecka. Takže já doufám, že se vám bude videjko líbit, pokud toho ta mapa bude nějak na díl, tak na 100% to natočíme třeba na 2-3 díly, nebo ještě uvidíme, jak to bude. A no, takže nebojte, nepřijdete o žádný když tak další postup, kdybych to třeba náhodou v polovině utnul. Nicméně jdeme se do toho vrhnout, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když by to bylo třeba řekněme, já nevím, 800 lajků pro tu mapu, bylo by to vážně peckový. A jdeme se do toho vrhnout, tady máme teda začátek, takže tady máme napsáno start, tak asi pravý tlačítko, ou! Vážně, takhle musel to pravým tlačítkem kliknout, tak já bych teda nečekal, že má budu klikat takhle do, prostě do prázdna, že jo? Ale ok, are you sure, right click to confirm, ano. Starting, ok, už tam to teda se zapíná a jdeme na to, někam nás to portlo. A něco se děje. Ok, to Maxet, to evidentně vytvořil, ok, nějaký cápek. A far away from civilization. On dense jungle, ano, někde prostě totálně odlehlý džungly. There's a lost and forgotten temple. Je nějaký obří teda chrám, ano, ok, zapomenutý. Who hosts things that must be hidden, který chrání nějaký věci, které musí být skrytý. Old mechanism to activate with unknown consequences, jo, nějaký starý věci. Don't wake the legends or some unseen forces may comes. Keep in mind your principal objective. Will you find the golden statue? Ok, máme najít nějakou zlatou sochu. To je naším primárním cílem, ty kráso. Co máme rozhodně na co těšit, ty kráso. Já se docela už teďko těším, hej. Ou, oh, a ještě se to tady nějak asi načítá. Ou. Oh. Počkat, lidi, slyšíte tu hudbu? Nebo hudbu? Ne, hudbu nemyslím, ale ten zvuk, prostě to v pozadí. Tepecka. Ok. Here are the jungle. I hope this gold statue will be easy to find. Takže doufá, že tahle ta zlatá socha bude jednoduchá k nalezení. A jak si můžete všimnout, tak máme tady zároveň 1.13, takže to má úplně takhle customizovaný, máte tady ten nový oceán a nový řeky, všechno možný, což je pecka. Tak, tady máme pravidla. Ty nový buttony, ne? Cože, jak vypadají, jsou peckový, ok, pravidla, never use offhand or the swap key, ok, to je to F-ko, že jo, takže máme po, oh, ta torčka, takhle to nevypadá, ale takhle vypadá prostě peckové, hej, ok, další, set all the music to 100, počkej, music, all, a tady mám disabled napsáno, disabled 100%, to mám mít disabled, tak já nevám, to nedělá nic, takže to si tam dávat nebudem. Set your graphic to fancy, use the resource pack only. OK, grafiku mám teda nastavenou, takže to by mělo být snad v pohodě. A já si myslím, že se můžeme asi do toho dát, takže co tady máme? Choose your difficulty. Easy, normal, hard. Dáme si to na normál, protože nebudeme tady zase být dělat žádnýho nějakýho borce. Tady máme papoušky. Nice, to bude pecka, lidi. Lidi, to se mi bude líbit, tahle ta mapa. Opravdu musím říct, že... What? Tipy? Jump in from of these tiles? A wall to climb.
My můžeme les pozdit. Cože? What the f? To je první parkour, který mi jde v životě. Omegy lidi. Archiment dokončen. Dělám se legraci. Ale tohle to ty krásu, to je pecka. OK, pokračujeme dál. Musím říct, že i tady tohle to třeba takovýhle rostliny, to je pecka, jak to prostě máte vytvořený pomocí command bloků různých, to je pecka. Oh, tip. Lit the totem with a torch. Jo. Máme zapálit totem, dobře. Ale... jak to mám udělat? Je to pravým klikám... OK. Oh. To není moc dobrý do hajzu, jak se mám zbavit těch cápků? Jo, mám takhle zapálit? Jednoduše. A další cápek, OK. Tady má, jak si jim ukazují ty hápka, ne? To je jaký pecka. Čauko. To je celkem pohoda. Co celkem v klidu. No, nazdar. Wave 1 finished. Oh, nice. What are those things? I don't really want to continue to know, paper. Co to sakra je za věci? Já ani nechci vidět, co to sakra je. Tips. Break the obstacle using... to jako vážně, tady můžeme ničit různý věci prostě mezi v tomhletom. Je takhle, já myslím, že jim do toho bouchne, třeba bys to nějak rozsypalo, ale škoda, i takhle to je pecka. Wow. Nice view, is that the entrance of the table? Temple, ano, je to teda evidentně asi vstup do toho templu, takže tady skočíme do vody a máme tady nějakou čestku. Open chest to get a weapon. What? Co to je? Cože? Tak to je luxusní. Oh my god. Hej, tak to ne. Takovýhle otevírání prostě cože? Já pečumím. OK, a všimněte si toho. Přijde, jde, máme. In the chest you can find common, rare, epic and legendary weapons. Takže v tohle těch čestkách můžeme prostě najít spoustu různých zbraní. A vždycky jsou asi evidentně random. Toto můžu zničit? Nemůžu. Ale všimněte si toho, že tady tohoto kladivo. Iron Hammer. I don't see any entrance, what am I supposed to do now? Jo, že play neví, co máme sakra dělat. Všimněte si toho. Tady koukám, že mám ještě... what the f? Co to sakra tady mám? My mám nějaký keystone, ještě zároveň novinka nějaká. Všimněte si toho, že tady to přidává, dává to 4,5 damage a attack speed je 25, ale zároveň nám to ubírá 30% speedu. Což je pěkně... na prd. Je docela těžký, no. A tady to keys, co to sakra je? These keys refers to the controls. Left click, right click, sneak key, advancement key a hold down click. OK. Dobře. A tady ten keystone, open the statue. Jo, to nám teda otevře potom nějakou sochu. No, to musíme potom nějak jakože asi vyřešit, no. Dobře, no, tak půjdeme dál. Uvidíme, co a jak tady vůbec máme. Co je tady tohoto sakra? Asi vůbec nic. Nebo nějaký parkour tady mám potom dělat. Možná potom, nevím. A... asi nic. Dobře. Tady se... au! Tady už to vidím, že momentálně po tomhleto máme vylézt nahoru. A jak koukám, jestli tady náhodou třeba není nějaká schovaná ještě čestka. Protože kdyby byla, tak by to bylo vážně pecká, mohli bychom si krásně otevřít a ty krásy tady obří nějaká ta, nějaká obří, jak to říct, no, víte, co myslím, já, ježišmarja, nevím, dokážu se vyjádřit zase. No, kašlem na to, jdeme prostě asi dál nahoru, ale já tady koukám, že ještě máme další věc, co tady můžeme zničit. Máme tady nějakou místnost třeba s nějakým, jak to říct, s lootem, máme loot, tak co z toho bude? Oh, mečando, nice. OK, meč je lepší, podle mě na 100%. 2,5 damage, tak je teda horší v damage, ale neubírá nám žádný speed, máme attack speed 100%, tady máme 25%, sakra, koukej, počkej. Takhle budeme fightit s tím kladivem a tady, jo, tady můžeme klikat jak chceme prostě a nemusíme čekat na takový ten, jak se nám prostě nabije, že jo, ten attack, víte co. Máme co, asi tady už asi koukám, že nic není, to tady nějaký zasypaný, že půjdeme normálně tudy.
Vezmeme si asi normálně ten meč a budeme skákat tady po tom a tom. To vypadá peckově. Takovýhle parkour konečně zvládám, hej, hurá. Hop. Tak tady tudy asi ne, počkej, tam jsem možná mohl vyskočit ještě vejš. Takže já to schválně zkusím, protože ještě já sám ještě osobně teda nevím, jak to funguje takhle celý. Takhle, musíme vyskočit, ok, nice. Sem, nice. What? Sakra, dobrý. Nice, jsme nahoře. A co je sakra tady to? These gems increase your loot box's luck. Oh, pozor, tyhle ty gemy, když je severem, teďko co jsme teďko momentálně udělali, tak nám dávají větší luck jako při tom otvírání těch čestek, takže bychom možná z těch čestek možná potom mohli dostat daleko lepší věci, jako například třeba, že by ty věci byly, jak to říct, legendární, něco takovýhle, což by měla být docela velká pecka, si myslím. Takže na to se rozhodně těším. Já tady jdu schválně úplně totálně někudy jinudy, než bych teda jako měl jít, protože já si říkám, že tady na 100% bude něco skrytýho. Třeba jako tady tohleto, že jo. Jsem si to myslel správně. Co to tady sakra jako... Jo, to je... Wrong temple. Ty krása, dobrý ten, ne achievement, dobrý ten, jak to říct. Prostě takovej easter egg, že prostě tam máte napsáno, že to je wrong temple, to je takový ten, tohle je ten klasický temple, který máte automaticky vygenerovaný v Minecraftu, že jo. Takže schválně, počkat. Musíme něco tady zmáčknout, bude to fungovat nebo nebude to fungovat, asi to spíš fungovat nebude si myslím, když to je wrong temple, že jo. No, nevadí, jdeme prostě někam jinam, takovýhle tady easter egg, to se mi líbí, třeba takováhle kravinka, hej. To se mi teda jakože líbí. No a my už teďko pokračujeme na naší cestě tady za naším obřím templem. Wow. Wow, I'm sure this is the temple I'm looking for. The gold statue must be inside. Ano, tady musí být ta zlatá socha, po který teda my prahneme a kterou my tady právě hledáme, takže na to se opravdu docela dost těším. Ale koukám, že jak se tam sakra máme dostat. Tady tudy se tam nedostaneme, takže my budeme muset tady vyskočit právě zase tím parkourem. Sebereme tady tyhle ty gemy, aby jsme samozřejmě získali víc nebo větší luck v tom, aby jsme potom měli lepší zbraně. A jsme tady. Co tady máme dělat? Sváhle se jenom kouknu, jestli tady třeba náhodou nejsou žádný nějaký další. Dáme, jsou gemy. Jo, jsou tady další gemy, které můžeme sebrat, aby jsme měli větší luck, pecka. Ještě něco, že by tady bylo třeba náhodou něco skrytýho, nevypadá to tak, což jsem rád, jako že to tak je. Počkej, tady můžeme tohoto zničit, nemůžeme nic zničit, já chci tady tyhle ty, tyhle ty vázy, já bych je nejradši zničil všechny prostě a bylo by peckový, kdyby z nich třeba právě spadly nějaký džemy, že jo, protože hej, bylo by to taky takový zajímavý. A proč je tady sakra to, že tady můžete vyskákat nahoru, na 100% tady bude nějaký easter egg. No, nebo taky nebude, že jo? Nebo to je taky to, že, no, kdybyste náhodou spadli dolů, že jo? Což mě by se třeba taky občas mohlo stát, že jo? No, už jsme zpátky a... I can't see anything, hope I took the torch with me. Ano, máme torčku, neboj se. Tady tudy bychom mohli potom dolů. Já jen zajdu vičko tady ještě jen dozadu. Tady máme, jo, tohleto, že bychom to mohli zapálit. Halo? Můžu tam hodit? Nemůžu. Já nevím, jakoby, jak to funguje, hej. Už se to tady spavnulo zase. Čauko, hochu. Dobrý, první zabitej. Right click tips with the torch to highlight the mobs. Aha, pozor. Oh, takhle si můžem ukázat všechny moby. To si děláš legraci, ne? To je pecka. Jejda, jejda, jejda. Po mně tady někdo začal střílet momentálně. Máme tady... Jo, tady máme, to je pastička. Jasný. Mě by hlavně zajímalo, kolik já mám hápek. Vás by to určitě taky zajímalo, protože já jako nevím, kde mám jako sebrat, kolik mám hápek. Kdyby náhodou tady po mně, no začal po mně střílet. Tady kdyby náhodou po mně tady začal třeba někdo víc jít. A teď by mi došly hápka, že jo. Protože já jako nevím, jak to mám zjistit, že jo. Hele, vezmeme si Iron Hammer. Čus. Hele, na jeden hit, to je dobrý. To je docela pecka, ten hammer. Good.
Že by to byli všichni? Tam byly ještě nějaký ty skeletoni, ne? Nebo skeletoni. Přímo ne skeletoni, ale byly to takhle ty cápci, co po mě stříleli. Wave 2 finished! Dobrý, tady máme dalšího cápka, máme tady dole dokonce i nějakou tu čestku. Tak se potom půjdeme kouknout dolů. Tak to jsou docela dost divný zvuky. Oh my god, ok. Dark mobs are vulnerable to light. Co tím chceš naznačit? Darm... Be careful to the traps, tam jsou už trapy! Ty pastičky tady jsou, ty kráso. Jsou prej odolný vůči světlu? Je to možný. OK, dostaneme nějakou lepší zbraň, prosím! Wow, sekeru. Iron Axe. OK, 3,5 damage, attack speed 40, speed 0. Beta version of the chainsaw, or maybe the alpha version. Hele, ale možná to vypadá jako líp jako než ten meč, protože já nevím, ten meč mi přišel celkem docela dost slabý. No, tady se nesmíme dotknout těch pressure plateů, takže to se mi povedlo. Tady musíme tohleto přeskočit, protože tady máme další trapy. Oh, jak to sjíždí dolů! Wow! Tak to je pecka! A tady to světlo ne! Oh my god, to je fakt dobrý. To se mi fakt líbí tohleto. OK, tady to zapálíme. A přicházejí teda další mobové. Nazdar kámo, co ty tady lezeš? Tady další co leže, leze. Úplně jasně umím mluvit, boha. Dobrý, takže já tady s tou sekerkou je krásně zabiju, pohoda. By mě fakt zajímalo jako, kdy já nebudu mít dostatek jakoby hápek prostě. Vypadni. Jo, wow, vidíte to vy sami. Teď už mám málo hápek. A zajímá mě, jestli se schválně vyhýluju. Pozor, oni mi jdou dozad. To není moc dobrý, hele, já si je to objevím všechny. Tak neobjevím si je, prostě nevím, co to zase je. Hej. Pojď, kámo, počkej. Vezmi si hammer. Pohoda, ty zhebni. Oni jdou všichni po mně, bože, oni se furt spavnujou, to je hrozný. Proč to není po částech nějak? Pomaličku, polehoučku, kdyby to bylo. Pojď, pohoda, zhebni, dobrý. Co tady ty, co se tady krásně potulujou po té zemi? To je pecka, jak tady máte prostě jakože prostě se plazej. Dobrý, třetí vejvka hotová. Takže pecka. Takže tím pádem by se nám tady tohoto mělo asi otevřít, ne? Jo. Another door open. A zase další ta torčka, no na zapálení to tam máme zase. To bude zase zajímavý. Ale musím říct, že teďko čušte na to. Najednou začalo pršet venku, nebo jakože pršet, ne úplně normálně jak v Minecraftu, ale prostě jakože tak lehce. To je peckový, prostě mi se to hrozně líbí, jak to je udělaný. Čušte na to. I ten zvuk. To je mega. Wow. Dobrý, tak to jdeme zapálit. A jdeme, no, oni nás tady zavřeli, no. Pěkný, no. Díky. Sebni, dobrý. Musíme zabít všechny, dobrý. To jich je nějak dost. Počkej, já si vezmu radši tu exku. To bude lepší. Jeda. On má štít na sobě! Cože? Zhebni. Jak mu mám sundat? On má ten štít, mu musíte nejdřív rozsekat, jo. Další cápek se štítem. Ty zhebni. Ježiš, mám málo hápek. Dobrý, zhebnu. Nezhebnu. Až ty zhebnu. Ježiš, vypadni, on má meč! Ježiš, Maria. Odkud furt lezou? Vypadni, nechte mě bejt, přežij, hlavně přežij. To je všechno, co po tobě chci teďko momentálně. Vypadni, dobrý, v pohodě, už zase nespavnujou, doufám v to teda. Sakra, proč jich je tolik? Ale dobrý, vyhejoval jsem se, což je pecka. To je dobrý, že tady máte takovýhle healing systém, že v podstatě nemusíte to nějak potom řešit, když máte málo hápek, prostě, že se musíte nějak healovat vy sami, ale vy prostě tady chvilku počkáte a najednou prostě jste vyhealovaný.
Dobrý, Wave 4, hotová, pecka. Wow, tohle to bylo dost obtížné. Ty papouši tady, nazdár! Oh, to je pecka. Wow. Dobrý, tady tohle se nám potom asi otevře. A tady potom asi budeme muset jít někam nahoru. Tady budeme dělat dobrý parkour, ty kdo si myslím, jako. A co je tady? Nejde nějaká třeba skrytá čestka? Prosím, ukažte mi tady jej danánku. Jsou tady jaká trapy boha. Takže to si musím dát pozor. A je tady čestka. Oh, lidi, bude legendární zbraň. What? Co to je za kladivo? To co je epic hammer? Wow, damage 6. Počkej, takže tenhle ten hammer já si je dám takhle vedle sebe. Má, tady ten má 4,5, tady má damage 6, což je velký rozdíl. Attack speed 50. Attack speed 25%. A tak speed mi to neobírá žádnej. Tady mi to obírá teda 30%. A máme abilities, fireball a block wave. You can stun your enemies with this hammer. Oh, tak to je pecka. Lidi, máme peckovej hammer, ukažte mi ho, můžu dělat nějaký ty schopnosti? What? Co to bylo za zvuk? Lidi, takovouhle schopnost máme, že můžeme normálně posílat takovýhle prostě firebally. No tak tohle to je peckovej hammer, lidi. Wow. No ale lidi, tím, že jsme získali tady ten hammer, tak já si myslím, že pro dnešní videjko to bude krásně stačit. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hodíte like, nebojte se, v další díl z tohohle bude, protože tato mapa vypadá peckově, prostě, oh my god, luxusně vypadá. Takže máte se do sebe co těšit, my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka a zatím, čus!